Brno, 5. září 1959. Slavnostního zahájení prvního mezinárodního veletrhu se zúčastnili vládní delegace socialistických zemí i mnoho hostí ze západu. Na ploše 52 hektarů tu vystavuje vedle Československa 29 zemí z celého světa. Předseda vlády William Široký navštívil nejdřív pavilon, kde vystavuje Svaz sovětských socialistických republik. Luxusní vůz Čajka. Přepichová limuzína Zil. Sovětské expozici upoutají především výrobky těžkého průmyslu a modely velkých důlních zařízení. V pavilonu Z, který je jakýmsi středem celé výstavy, úspěšně soutěží náš průmysl s firmami kapitalistických států. Kanada předvádí kobaltovou bombu, expozice Irácké republiky, japonské elektronkové mikroskopy. První mezinárodní veletrh v Brně podává přesvědčivý důkaz, že nejlepší spoluprací mezi národy je mírové hospodářské soutěžení. Listopadové poledne před 15 lety. Nad Zlínem se objevily americké bombardéry. Útočníci rozbili 60% obuvnické výroby. Konkurent pro budoucí poválečný trh byl tedy vyřazen. Nebyl. A mnohé se změnilo. Starý Zlín v Nový Gottwaldov, Baťova fabrika v národní podnik Svit. Výroba byla obnovena a dnes, v 65. roce svého trvání, už dávno pracuje Svit plným tempem. A s nejmodernější technikou. Vezměte si například toto zařízení. Světelné signály upozorní na případnou poruchu na kterémkoliv z pracovních míst, ale především stále oznamují, jaká je kde zásoba práce. Těch pracovních míst je na šicím dopravníku 90. Součásti svršku putují od jedné pracovnice ke druhé v zákonitém pořádku. U každé přibude kousíček práce, aby budoucí bota byla co nejlepší a tak říkajíc nejfortelnější. Tak, jak je to ostatně v 65-leté tradici tohoto světoznámého závodu. Sluníčko, voda a děti, to od jak živa patřilo dohromady. Tisíce dětí trávili své prázdniny na nejkrásnějších místech republiky. Přišli jsme se podívat, jak probíhal poslední den v táboře Ernsta Tellmanna v Jankově u Votic. Dnes už všichni sedí ve školních lavicích a vzpomínají na poslední věneček z polního kvítí. Budou-li se dobře učit, vstyčí vlajku pionýrského tábora opět za 10 měsíců. U nás
jsme se s létem rozloučili už na dobro. Na jihu Sovětského svazu však ještě sezóna trvá. Milovníci automobilového sportu se o své zářijové dovolené sjíždějí k břehům Černého moře. Čekají tu na ně dokonale vybavené stanové penziony. Tajemný život pod hladinou moře láká k využití sportovní potápěčské výstroje. A novopečení potápěči se tady za chvíli chovají jako doma. Tisíce kilometrů odtud, v nejtěžších podmínkách arktické přírody, končí sovětští vědci svoji dvouletou práci ve stanici Severní pól 7. Tání ledovců začalo ohrožovat bezpečnost tábora. Je čas k evakuaci. Letecký průzkum určil nové stanoviště na ledovci 800 kilometrů severovýchodně od ostrova Blantyre. V těchto dnech už vědecké výzkumy pokračují v nové stanici Severní pól 8. Zpěv radosti, míru a bratrství mezi národy. Beethovenova devátá. 135 let od jejího dokončení uvádí tuto symfonii Ústřední filharmonický orchestr. Je to prvé provedení v Číně. Thank you.